já jsem těšení, jakože jsem No, tuším, že vztahy, ale já myslím, že to může být opravdu úplně všeličo. Já jsem vlastně připravený, jinak to řeknu, já jsem dlouho, poslední 3-4 noce mám v hlavě pana Krause, s kterým si neustále povídám, takže mám jako malýho Krause v hlavě a furt mi něco říká, tak já furt nějak jako odpovídám, takže já jsem, myslím, že připravený na cokoliv. Hele, teď jste mě dostal, ale já si něco myslím. Měl z toho všeho, co on dělá a už jako ty roky, co to dělá, tak co si myslí o lidstvu? Co si myslí, kam jako půjdem? Protože myslím, že tady potkal neuvěřitelnou skvadru lidí z různých jako oborů, tak by mě zajímalo, co jemu se honí v hlavě. Jestli už není třeba otrávený, anebo jestli už jako, jestli to furt baví. Asi jako jo, někde tady neseděl, jo. Ale znova to shrnu, úplně původní otázka, co si opravdu začal myslet o lidech, nejenom o lidstvu jako takovým, a pak podotázka o lidech v České republice, to by mě zajímalo. Já to mám rád, já jako občas jako učím nějaký mediální komunikace a občas učím i herce, jak mají postavit jako roli a jak se jako chovat, tak mě to neuvěřitelně baví, já jsem jako nadšenej, takže se těším, pardon.